Dnes jsme pozvali naše zákazníky a partnery na druhý ročník minikonference Modern Work Summit, který se koná v prostorách společnosti WPP na Bubenské v Praze. Na začátku jsme si pozvali zástupce společnosti WPP, Davida Lhotu a Honzu Kebluška. Popovídali jsme si o tom, jak bylo náročné stěhovat se do těchto nových prostor. Ta strategie stěhování našich agentur do kampusů tak je celosvětová. Takže vlastně hledali jsme nějaké místo, které se bude odlišovat od ostatních a bude, protože my jsme kreativní agentury, tak který vždycky bude mít nějakého genia loci v sobě a bude inspirovat ty lidi, kteří tady jsou. Ty technologie, co vlastně tady máme, používáme ty poly a restaurant zařízení a ten mix těch technologií nám opravdu dává možnosti kvalitně spolupracovat, správně využívat ty místnosti. Druhým pozvaným hostem byla společnost Boston Consulting Group. V tomto případě jsme si však pozvali zástupce ze společnosti CBRE, jmenovitě Simonu Šedivou a Ondřeje Strejčka. Ondřej a Simona nám popsali, jak vlastně pomohli Boston Consulting Group se přestěhovat do nově otevřených kancelářských prostor na Masaryčce. Velký důraz se kladl na tu akustiku a AV techniku, to bylo prostě pro BCG vždycky alfa omega. My potřebujeme už před projektem navázat ten kontakt a zjistit o klientovi, co potřebuje, jak fungují jeho lidé, co za práci dělají. Protože my se tady bavíme o sdílených pracovních místech, o komunikaci, o kooperaci lidí. To všecko je nejenom trend, ale je to nutnost moderní doby. A třetím hostem byla společnost Toyota v zastoupení Ondřeje Kňavy a Pavliny Markvartové. V tomto případě jsme si popsali integraci a adopci dvou velkých zasedacích místností. Konferenční místnost nám slouží pro vstupní školení, pro různá velká týmová sezení, brainstormingy, pro European Production Kaizen meetingy, kdy se propojíme s ostatními továrnami v rámci Evropy a sdílíme best practice. Proto třeba i větší počet těch projekčních ploch. Současně jsme představili i zcela nový projekt virtuální reality a prohlídky výrobních prostor v Toyotě. Tím, že to bude mít formou virtuální reality, můžeme použít jak pro přilákání nových mladých talentů na studentských job fairech. Nemusí ty lidi fyzicky přijet za námi, ale můžeme vlastně my přijet za nima a uvidějí vlastně to samý. Nebudou tam mít ten zážitek, že si tam ucejtějí, když přijdou na to montáže, to ucejtějí a uvidějí. No, to chcete. Už teď vám můžu slíbit, že na dalším setkání Modern Work Summit máme pro vás připravené zajímavé hosty a já pevně věřím, že dorazíte všichni. Těším se na vás.